Makej, makej! Nedívej se na ně, pojď! Je za tebou, pojď! Přes! Tak ahoj, nebo díkej! Jeden. Vy dole! Dva. Dole, pojď. Tři. Pojď. Poslední, a zahoď ho. Pět. Zahoď ho, pojď. A makej. Dlouhý ruce! Pojď, Marťo! Půlce seš, pojď! Pojď! Ať se ti to nezasekne! Zahoď ho! Dobrý, pojď! Pojď, ten je dlouhý nohy! Pojď, pěkně! Tak, pojď, pomalu, v klidu! Pojď! Dýchej! Dýchej! Tak a další kroky. Makej. Pojď, jdeme. Už jsi ve finále, pojď. Martin, we have a good fight.